Co je? Co jsi provedl? Aha, vzal jsem něco babičce, no. Co jsi říkal? Že jsem něco vzal babičce, no. Co jsi vzal babičce? Motorku. Že jsem jí vzal, no. Takže si ukradl si Motorku. ty hovado. A co jsi s ním udělal? A nic taky konkrétně. A teďka jdeš kam jako? Do Spískej, do bordelu. Možná se vrátím ještě. Babička tě jako udala na policii, že jsi jí ukradl. Motorku. Kolik jsi za něj dostal? 600 korun. To ti není blbý? Je, no. Ať mi vypráví o tom tvým dramatu, jak to dopadlo. Dopadlo to tak, šéfe, že jsem to omylem dal do jiného hrníčku. A to mi nevychádza. Pak mě volali, že... Kdo ti? David. Že mě volal, že se našel. No, tak jsem šel ještě jednou ve 3 hodiny, druhý den odpoledne. Do Spískej, do bordelu. Ano, a se psali se mnou protokol a uzavřeli to už. Kamarádi. Ale teď jsi mi říkal, že jsi ten řetízek ukradl, ty pako. Co neukradl? Ne. Já jsem ho omylem, šéfe, se vám moc omlouvám, že jsem vám kecal. Dal jsem ho omylem do jiného hrníčku. Slyšel jsem hluk. No, tak jsem ho strčil do jiného hrníčku. Takže ta story je taková, že ty jsi přišel, chtěl si ukrát ten řetízek. A hned jsem zároveň slyšel hluk. Nechtěl jsem to ukrást, ale... Chtěl nebo nechtěl? Nechtěl. Babice bych to neudělal. A to mi nevychádza. Pane šéf, ale nesmíte se, prosím. Myslíš, že jsem OK, jo? Jo. Chlapče. Vy ještě vydržíte tak 20 let? Tady se nedá pracovat, jo.